Ztráta dokladů, to je vždy nepříjemná věc. Všichni už vidíme ty nejčernější scénáře. Dny strávené na úřadech, blokace karet, možné zneužití osobních údajů a tak dále, tak dále. Představte si, že herečka Míša Dolinová získala ztracené doklady za láhev rumu. Tak teď by se nám hodila reportáž, kolik utrácejí známé osobnosti za léky. Agáta se ale na večírku ptala na to, kolik utrácejí za módu. A možná, že se i dozvíme, koho povadí. Příští týden vás přivítám ze zákulisí seriálu Vinaři. Už se na vás těším. Hezký zbytek večera.